Machine Learning Studio je jednoduchý nástroj na vytvoření jakéhokoliv projektu, který využívá strojové učení. Studio ve svém prostředí nabízí již předpřipravené datové sady a nechybí také přehledně zpracovaná analýza výkonu našeho modelu. Díky velké variabilitě si můžete váš experiment nastavit pro mnoho typů využití. Machine Learning Studio můžeme vyzkoušet ve verzi zdarma nebo v placené verzi standard. Verze standard se platí měsíčně 8,5 € plus za každou hodinu strávenou aktivním používáním studia. Placená verze nabízí ovšem spoustu výhod. Například pro velké experimenty není omezena doba výpočtů na 1 hodinu, ale výpočet experimentů může probíhat až týden v kuse. Úložiště pro vaše experimenty je neomezené a výpočet experimentů probíhá na více uzlech zároveň. My se podíváme na predikci ceny auta na základě daných parametrů. Budeme pracovat s placenou verzí a proto si v Azure portálu vytvoříme nový pracovní prostor. Vyplníme všechny potřebné údaje a po úspěšném nasazení pracovního prostoru přejdeme na portál Machine Learning Studia. Kdybychom pracovali s bezplatnou verzí, tak bychom začali rovnou zde. K bezplatné verzi není potřeba ani Azure předplatné. Přihlásíme se svým Microsoft účtem a vytvoříme si nový experiment kliknutím na New, Experiment a poté Blank Experiment. Experiment si můžeme pojmenovat. Využijeme předpřipravených datových sad a přetáhneme si datovou sadu z levého panelu. Jmenuje se Automobile Price Data a nachází se pod záložkou Datasets a poté Samples. Datovou sadu si můžeme zobrazit pravým tlačítkem a kliknutím na Dataset, Visualize. V sadě se nachází ale i nepotřebné informace. Vybereme si tedy určité sloupce pomocí bloku Select Columns in Dataset a bloky spojíme. Poté si vybereme žádané sloupce. Jelikož naše datová sada může obsahovat neúplné záznamy automobilů, tak ty neúplné odstraníme použitím bloku Clean Missing Data. A vybráním Remove Entire Row, což odstraní celý jeden neúplný záznam vozidla. Pro pozdější vyhodnocení modelu budeme potřebovat rozdělit data na ty, podle kterých budeme model trénovat, a ty, která budou využívána pro hodnocení výkonu modelu. K tomu slouží funkce Split Data. Nastavíme rozdělení dat na 75%, která jsou náhodně vybrána z naší datové sady. Přidáme si blok Train Model, který bude náš model trénovat. Poté si přidáme model strojového učení, v našem případě Linear Regression. A model připojíme do levé části trénovacího bloku. Do pravé části napojíme trénovací část dat. Poté musíme vyzkoušet, jak dobře náš model pracuje. Využijeme proto Score Model Block. Pro souhrnné zobrazení výsledků našeho modelu přidáme Evaluate Model. Teď už máme hotovo a stačí experiment spustit. Podíváme se na ceny, které nám model predikoval. Klikneme na blok Score Model, Score Dataset, Visualize. Sloupec vpravo je naším výsledkem. Vedle vidíme pravou cenu vozidla. Pro přehlednou analýzu použijeme náš blok Evaluate Model. Klikneme na něj pravým Evaluation Results a poté Visualize. Mean Absolute Error je průměrná chyba modelu. Relative Absolute Error je relativní průměrná chyba. V našem případě je to 23%. Coefficient of Determination říká, jak vhodnou datovou sadu máme v našem modelu.
Publikace modelu na web probíhá pod položkou Setup Web Service a poté kliknutím na Predictive Web Service. Pro dnešek to bude ale vše. Video bylo vytvořeno v rámci programu Microsoft Studentského trenérského centra.